Tři kosmonauti Vladimír Remek a Alexej Kubarev, hvězdné městečko u Moskvy před 10 lety. Čechoslovák a občan Sovětského svazu se v rámci programu Interkosmos připravovali na společný let. Čechoslovák Vladimír Remek byl v pořadí 87. pozemšťan, který navštívil vesmír. Všichni předcházející však byli občany Sovětského svazu anebo Spojených států. Března 1978 byla loď Sojuz 28 připravena ke startu na kosmodromu Bajkonur. Dnes ve vesmíru pracují orbitální komplexy nové generace, doba pobytu posádek dosahuje téměř 1 roku. Mnohostranné výzkumy rozšířily naše znalosti o vesmíru i o Zemi. A na tom má svůj podíl i Vladimír Remek. V 60. letech proběhla Spojenými státy velká vlna masových pochodů a protestních demonstrací. Černošské obyvatelstvo bojovalo za svá občanská práva. V čele stál doktor filozofie a teologie, pastor Martin Luther King. King byl několikrát zatčen a držen ve vazbě. Úřady se ho však nikdy neodvážily postavit před soud. Měl velkou autoritu doma i v zahraničí. V roce 1964 mu byla udělena Nobelova cena míru. Nenáviděli ho především američtí rasisté. Jeden z nich, James Earl Ray, později odsouzený do vězení na 99 let, ho v dubnu roku 1968 zavraždil. Pohřbu se zúčastnil i tehdejší ministr spravedlnosti Robert Kennedy, krátce na to také zavražděný. Za rakví kráčel i pozdější americký prezident Richard Nixon. Atentát na Kinga vedl k rozsáhlým nepokojům ve 125 městech. Teprve před několika lety americký kongres souhlasil, aby každoročně 3. pondělí v lednu byl uctíván Den památky Martina Luthera Kinga. Koncem minulého století vládly divákům hvězdy. Mezi nejslavnější patřila Sarah Bernhardtová. I český malíř Alfons Mucha kreslil pro její pařížské divadlo plakáty. Sarah Bernhardtová v jedné ze svých nejslavnějších rolí jako dáma s kameliemi. Kromě různých výstředností byla Sarah známá i velkou statečností. Za francouzsko-pruské války ošetřovala zraněné vojáky. Později onemocnila cukrovkou, pokročilá gangréna ji připravila o pravou nohu. Hrála však dál. Sjezdila takřka celý svět. 2x vystupovala i v Pražském národním divadle. Pozoruhodné je, že hrála i mužské role, například Hamleta. V březnu před 65 lety se Pařížané rozloučili s božskou Sárou. Do Prahy, Brna i Bratislavy několikrát zavítal slavný ruský basbaritonista Fjodor Šaljapin. Začínal jako pouliční zpěvák a tanečník. Později cestoval s kočovnou operetní společností po ruském jihu. Na přelomu století byl solistou velkého divadla v Moskvě. Vystupoval snad na všech světových operních scénách. Zpíval s Enriquem Caruzem pod taktovkou Artura Toscaniniho. Gilles Masnet pro něho zkomponoval operu Don Quixote. Fjodor Šaljapin zemřel v dubnu před 50 lety. Je pochován v Paříži. Tato nemluvící postavička se jmenuje Bip. Vytvořil ji slavný francouzský mim Marcel Marceau. Inspiroval ho známá postava pouťového divadla Pierrot a také slavný tulák Charlie Chaplina. Se svým pantomimickým souborem navštívil mnoho zemí. Několikrát vystupoval u nás. S národním umělcem Ladislavem Fialkou zavítal i do Kolína, odkud pocházeli rodiče Marceaua předchůdce slavného Jeana Gaspara de Biroa. Marcel Marceau, zakladatel moderní solové pantomimy, se v březnu dožil 65 let.
roce 1935 se provdala za spisovatele Karla Čapka Olga Scheimpflugová, herečka Národního divadla. Hrála Julii i Lady Macbeth v Shakespeareovi, byla první matkou ve stejnojmenné hře svého manžela. Sama také napsala řadu divadelních her i próz. Zemřela před 20 lety. Posmrtně jí byl udělen titul Národní umělkyně. Film jí poskytl velmi málo příležitostí. Jedna z nich, Čintamani a podvodník. Ten je tu jako doma, to se člověk nedohlídá. No ale... Kde pak? Teto... To prachu, paní Severinová. Kde tě to ležák? Takhle to nemůžete nechat. Ukažte, to je dobrý. Pojďte, zbalíme to. Tak. Tak. Kristián zmizel. Kristián už není. Ale já bych přece jen ráda věděla. Nesmí se ptát. Co bylo včera? Nejkrásnější jen je dnešní den. Těch šťastných chvil bylo v životě Oldřicha Nového jistě víc. Tady ho například vidíme v květnových dnech roku 1945 na jedné z pražských barikád. Oldřich Nový začínal sice jako typograf, za svého života však vytvořil téměř 40 filmových rolí. A co teprve divadlo, kde hrál, zpíval a režíroval. Zemřel v 83 letech před 5 roky. Jedna z jeho posledních rolí ve filmu Dva z onoho světa. Poštová. K tabuli. Před 105 lety se narodil buřič a bojovník, prozaik i novinář, ale především velký humoristický spisovatel Jaroslav Hašek. Značná část autorů upadá brzy v zapomnění, nikoliv on. Vždyť kolik podob už dostal jeho dobrý voják Švejk a kolik dalších podob ho ještě čeká. Patrně nejznámější je v kresbě Josefa Lady. V němém filmu byl jeho představitelem Karel Nodl. Ve 30. letech to byl Saša Rašilov. A po druhé světové válce Rudolf Hrušínský. V pražském krátkém filmu Studiu Jiřího Trnky se natáčejí další díly populárního loutkového Švejka. Tady jde o to, jak se k němu dostat. Na takovýho pána nesmíte jít v nějakých hadrech, to musíte jít v cylindru, aby vás nesebral dřív policajt. Dal mu jednu nebo několik? Vystřílel do něho všechny patrony. To jde náramně rychle, paní Millerová, strašně rychle. Já bych si na takovou věc koupil Browning. S tím můžete za 2 minuty postřílet 20 arcivévodů, hubených nebo tlustých. Ježiši Kriste. Ačkoliv mezi námi řečeno. Do tlustýho pana arcivévody, paní Millerová, se strefíte jistěji než do hubenýho. Dobrý voják Švejk tedy putuje stále.